Vítejte u novinek systému Profilax. Dnes si ukážeme novinku, která se týká vzhledu hlavního menu Profilaxu. To, že si můžete takto pravým tlačítkem skrývat ikony, které nepoužíváte, již určitě víte, ale pro novinku, kterou vám chci ukázat, si nastavíme tuto lištu do výchozího nastavení. Dáme pravé tlačítko myši a těchto 5 posledních barevných ikon můžeme nově měnit na úplně jakoukoliv funkci z hlavního menu, kromě vybraných administrátorských funkcí a funkcí, na které nemáme právo. Zkusíme tedy například ikonu osobní menu změnit na libovolnou jinou funkci. Dáme pravé tlačítko myši, poslední ikonu a často například definujeme údržby, takže si chceme dát ikonu pro druhy údržby. To je zde a vidíme, že máme novou ikonku označenou číslem 1 a můžeme si dát až 1, 2, 3, 4, 5 ikon označených takto čísly. Pokud nad ikonu najdeme myší, vidíme zde bublinkovou nápovědu, o jakou funkci se jedná, v tomto případě druh údržby. Stiskneme a jsme v číselníku druhy údržby a můžeme definovat například nebo měnit nějakou údržbu. Takto si tedy můžeme nadefinovat až 5 vlastních ikon. Samozřejmě ostatní ikony zase potom můžeme takto poschovávat, nebo respektive ty, které nepoužíváme, abychom měli menu co nejpřehlednější a měli tam jenom funkce, které používáme. Můžeme zneviditelnit i nově přidanou funkci a nebo opět dát celé menu ikon do výchozího stavu touto volbou. To je k této novince vše, děkuji za pozornost. Nebylo by to lepší s hudbou? Proč nehrají v receptore? Hrajte!